Ahoj, vítejte u dalšího videa při stavbě dronu. Tentokrát budu stavět dron Real ACC 210 V2. Já už jsem trošku začal, abych zjistil, jak tam umístit flight controller a 4-in-1 ESC. Takže teď vám řeknu poznámky, co jsem zjistil. Vyšpekuloval jsem, že použiju z těch přiložených šroubků k tomu ESC tady takovéhle vymezovací malé šroubky. Oni to nejsou šroubky, jsou to spíš vymezovací sloupky. Tady. A tenhle ten vymezovací sloupek jde až od tohohle plastikového šroubku, který jsem našel. Je to šroubek, který je podle mě 10 mm dlouhý. Takhle bych to viděl, že to je 11,5. Takže 11,5, 12 mm šroubek. Pod něj tenhle ten vymezovací sloupek. Další, co použiju tady, nebo používám tady, je tenhle ten antivibrační sloupek. Když to takhle zmáčknu, tak jde vidět, že se prohne. A na něm je samozřejmě už flight controller. Tak v téhle chvíli jsem si připravil ten rám, čímž myslím, že jsem trochu začistil tyhle ty hrany. A já si teď budu připravovat prodloužení těchto drátů, protože jak je vidět, tak když ten motor položím zhruba sem, kde bude, tak ten drát mi pak nedosahuje sem, kde bych chtěl samozřejmě pájet, že. Našel jsem z předchozích svých staveb nakrácené kabely, jsou to kabely 20 AVG, takže ty připájím sem a pak ten kabel povedu takhle okolo dovnitř, aby to zvenku nebylo vystavené nějakým jako stresům nebo. Takže kabely jsem prodloužil a teď jsem si jenom motory připravil na ten rám tak, jak chci, aby byly umístěny. Já chci používat obrácený směr otáčení, takže ty vrtule se mi budou točit do středu kvadrotoptéry, což není úplně obvyklé. Normálně se ty vrtule točí tímhle směrem. Montáž motoru provádím tak, že si vezmu tuhle tu TPU podložku, která by měla trochu odstínit vibrace od motoru. No a když mám takhle dva šrouby vlastně chycené, aspoň trochu,
Tak pak teprve vlastně začnu s tím, že si vezmu tohleto lepidlo na kov. Je to modrý Loctite 242. Dám si ho trochu sem. No a pak našroubuju ty ostatní šrouby s tím, že teda ty už na sobě mají teďka to lepidlo. Nedávám ho tam úplně moc, aby to pak šlo i odšroubovat. Zašroubuju a nesnažím se to zatím dotahovat úplně moc, protože jinak by ta TPU podložka, že jo, žádné vibrace by neodstínila, protože když je to hodně přitáhnuté, tak pak je to jako pevný spoj, že jo. Přívody k motorům jsem ještě dal do téhleté jako kdyby hadí kůže, která je černá, aby to vypadalo hezky. A teď se vrhnu na napájení těch přívodů k ESC. Momentálně jsem si tady udělal jenom takový jako pomocný ten stack. Já budu chtít napájet ty dráty tady ze spodní strany a ještě tak, že to povedu tady na okolo. Jak bych to udělal? To znamená, takhle ze spod. Chtěl bych to takhle ze spod tady kolem toho sloupku. Proto jsem si tady dal větší vymezovací sloupky, abych to mohl pájet takhle obráceně. A já doufám, že mi to vyjde. Teďka nejdřív budu potřebovat tyhle ty kontakty podsínovat, připravit si tady ty konce taky podsínovat, pak to budu pájet. Takže pájení ESC jsem provedl. Záměrně jsem i přehodil ty jednotlivé kabely tak, aby se ty motory točily každý už rovnou na jinou stranu. Otázka je, na kterou stranu se budou točit, jestli to vyjde správně. Všechno ovlivnit v nastavení BL Heli, které provedu později. Teď vlastně tenhle ten stack smontuju a dám ho na ty nižší sloupky. Takže já jsem si teď předpřipravil připojení pro napájení video vysílače, což je zde. Tady je ZEM a tady je 12 V. ZEM 12 V. A dál se teď budu pájet připojení pro přijímač radiosignálu, což je zde. Tady je ground, tady je 5 V a tady je signál. Pak si tady předpřipravím dráty pro pípák, to je tady. Plus, minus, plus. A pak tady mám ZEM a VBAT, což je pin, kterým budu sledovat napětí na baterce a s těma povedu drát sem na tenhle ten přívod od baterky. Pak budu ještě pájet
tady video in a video out. Tak teď mám napájené všechny dráty a obrátím tuhle desku, protože tohle je spodní strana té desky, a dodělám ty ostatní věci. Z vrchní strany té desky je ještě potřeba propojit tyhle dva piny, aby jsme dostali 5 V tady, což je náš přívod pro kameru 5V. A pak je potřeba propojit tyhle dva piny, nebo tenhle ten pin, a to nám určuje, jestli ten přijímač bude pracovat v režimu PPM nebo SBUS či IBUS. Takže pokud máte vysílačku a používáte protokol IBUS nebo SBUS, tak musíte propojit tyhle dva. Takže teď jsem připájel konektor XT60. Předtím, než jsem to udělal, tak jsem tam dal tady tuhletu ochranu, kterou pak vrazím sem do téhleté díry. A teďka teda provedu test, jestli jsem připojím baterku a uvidíme, jestli se z něčeho začoudí. Nejdřív jsem to vyzkoušel voltmetrem a vypadá to, že je všechno v pořádku a správně zapojené, takže by to mělo být v pohodě. No, zdá se, že je všechno v pořádku, ESCčka zapípaly, jak mají. A z ničeho se nekouří. Takže takhle mám helikoptéru, teda kvadrotoptéru, kompletně sestavenou. Tady je VTX, který jsem musel dát trochu na šikmo, protože mi tam neseděly ty na ty pásky, tyhle ty díry. A tady dolů jsem dal přijímač radiosignálu a antény jsem namontoval tímhletým stylem. No a teďka se pustím do konfigurace kvadrotoptéry v Betaflightu.